Číslo 7 Čeršap, v loni čtvrtý ve svatováclavské ceně, už také nachystán boxu číslo 7. Zbývá pouze trojice Kapitáno, čtveřice Kapitáno, Dali Top, Little Lord a Drish Venture. Číslo 1 Kapitáno a 3 Dali Top už připraveni, se šestkou zaváděn Drish Venture, dvojnásobný vítěz ceny mise z Bratislavy, a s číslem 8 zbývá Little Lord, kůň, který se také v letošním roce posunul mezi sprinterskou špičku na československých drahách. Koně v boxech. V tomto okamžiku byla 103. svatováclavská cena Charvat Group, cena kategorie Listed na 1200 metrů pro 3 leté a starší odstartována favoritko Cajun Dead došla do stihu před kapitána. Na třetí pozici začíná do stih Mano a Mano, dále je tam pak čtvrtý Sheršap, na páté pozici je to Drish Venture, šestá následuje Dali Top, na sedmé pozici Little Lord a osmá je Asturias. Aktéři míří v rychlém sprinterském tempu do oblouku před cílovou rovinou za vedení Cajun na odélku před Mano a Manem. Na třetí pozici je tam stále na bariéře Kapitáno, vedoucí čtveřici nebo čtveřici na prvních 4 místech do Sheršap, za ním s nepatrným odstupem pátý Drish Venture, šestá následuje Dali Top, sedmý je Little Lord a polouzavírá Asturias. Aktéři točí do cílové roviny do závěrečné 400 svatováclavské ceny Charvat Group, na špici rozstihu favorit Caucasian, za ním na druhé pozici Kapitáno, třetí je tam pak vnějškem Sheršap, dále čtvrtý Mano a Mano, který se ale propadá. Posledních 200 do cíle, Caucasian je stále v čele o 3 délky před kapitánem. Zdá se, že splní svou roli favorita a opět v Mostě zvítězí. Caucasian je zpátky, Caucasian vítězí ve svatováclavské. Caucasian první, na druhém místě Kapitáno, třetí Little Lord, čtvrtý Sheršap a pátá Asturias. To byl doběh dnešního vrcholu svatováclavské ceny Charvat Group, ve které Caucasian nenechal i po té pauze nikoho na pochybách o tom, že v Mostě se mu daří, že v Mostě je vítězným koněm, a zaznamenal 4. zdejší vítězství při 5. startu na hypodromu Most. Připojte se k největší komunitě sázkařů Flip Sportu a užijte si tyhle sázky naplno v pobočkách, přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se Flip Sportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte úplně třeba přímo v pedoku. Na Tavratip Sport nám můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních hostingů. Tip Sport, největší komunita sázkařů. Neoficiální pořadí na prvních 5 místech cíli 7. dostihu. První místo číslo 4 Caucasian, druhé místo číslo 1 Kapitáno, třetí místo číslo 8 Little Lord, čtvrté místo číslo 7 Sheršap a páté místo číslo 5 Asturias.